Ahoj. Po mně chceš, abych říkal, jo, on je tady, dobrý den. Zdar lidi. Ahoj. Rádi bychom natočili ten speciál za 5 zlídnutí. Do prdele vůbec nevím, co říkat. Nevím. Napište nám do komentů, jaký byste chtěli speciál a plus minus my už máme vybraný. Tak prostě nám napište, co byste nějak chtěli udělat a Co prdele, čeho se si šepičku. to je jak z toho krabicí, ty vole, jak si na ní spadnu. Ty vole, já mám dobrýho pankáče. Já to... Vypadáme jak ten, vole. Nevím. To je jedno. A mluv dál, neumím mluvit. Ok, tak své jsem řekl. Tak prostě napište nám do komentu to, co byste chtěli, jak natočit a uvidíme. Mluvte kokota. Nevím, to si se nás ptát nebudeme, prostě něco natočíme. Ahoj!